Pan Ondřej Šalbut je zástupce obchodního ředitele společnosti Viadrus. Dobrý den, Ondřej. Dobrý den. Čím se vaše společnost zabývá? Je to značka, kterou všichni známe v České republice i v zahraničí. Viadrus akciová společnost je tradiční český výrobce litinových kotlů a radiátorů. Ve svém produktovém portfoliu máme litinové kotle na všechny typy tuhých paliv. Dále máme ve svém produktovém portfoliu plynové kotle s litinovým výměníkem. Jako absolutní novinku jsme v letošním roce uvedli nástěnný kondenzační kotel plynový naos a samozřejmě vyrábíme litinové radiátory. Tak já bych navrhoval, abychom začali u té novinky, tedy u plynového kondenzačního kotle naos. Dobře, pojďme se na ně podívat. Mě fascinuje, že tohle kotel vypadá to jako takový trochu větší telefonní automat. V čem spočívá princip toho kondenzačního plynového kotle? Princip kondenzačního plynového kotle spočívá v tom, že využívá přenosu tepla jak ze samotného výměníku, tak také z kondenzátu, který vzniká při spalování plynu ve výměníku kotle. To znamená, že i ta kapalná báze, která tam vzniká, takže se z ní potom zpětně ještě získává teplo. Zpětně se s ní získává teplo a tím pádem můžeme říct, že kondenzační plynové kotle mají účinnost 105 až 108 %. Tak to je úžasné, to je takové perpetuum mobile. Můžeme říct, že je to perpetuum mobile, ale je to opravdu tím, že se sčítají dvě účinnosti, účinnost v samotném výměníku a účinnost kondenzátu. Jak velký prostor dokáže takovýto kotel vytopit? Tyto kotle o výkonu 5 až 24 kW jsou vhodné pro jakýkoliv rodinný domek. A tady vidím, že máte i nejrůznější varianty těch krytů a barevných provedení. Jako konkurenční výhoda ano, je to, že máme kotle naos v pěti barevných provedeních, v základní bílé barvě, poté v černé, kterou tady můžeme vidět, dále v červené, v rubínové a ve stříbrné. Tak to je kondenzační plynový kotel naos, ovšem vyrábíte také kotle na tradiční tuhá paliva, navrhuji, abychom přešli k nim. Dobře. Ondro, tak tohle jsou tradiční litinové kotle na tuhá paliva. Kotel Hercules, co všechno umí? Kotel Hercules U28, který tady vidíme, je v podstatě stejně jako kotel naos novinkou v našem produktovém portfoliu. Tento kotel umí spálit černé a hnědé uhlí v emisní třídě 3 a samozřejmě umí pálit i dřevo. To všechno na klasické ruční přikládání? To všechno je na klasické ruční přikládání. Takže výhodou je, že splňuje ty emisní normy bez zesporu. Ano, výhodou kotle je, že splňuje emisní normy třídy 3, takže se zákazníci nemusí bát, že by kotle museli vyměnit. A navíc je to univerzální to palivo. Pojďme dál, tohle je také ekologický kotel na tuhá paliva, ale na automatické přikládání. Tady toto je kotel Hercules Duo, který vzešel z, můžeme říct, Evergreenu kotle s ručním přikládáním Hercules U26, který jsme postavili na podstavec, připojili jsme hořák, zásobník a vznikl tím kotel automatický na černé, hnědé uhlí a peletky, samozřejmě stejně jako kotel Hercules U28 splňující podmínky třetí třídy normy EN303/5. No a tady, jak je vidět, o ten kotel je veliký zájem. Máme kotel na peletky. Máme kotel na peletky. V podstatě všechny naše automatické kotly vznikly na bázi kotlu s ručním přikládáním. Tento kotel Green Ecotherm využívá peletkový hořák, který přidáme do spodních popelníkových dvířek a velmi jednoduchým principem na něj připojíme zásobník s palivem. Výhodou kotle je, že když si zákazník tento kotel objedná, tak dostane hořák a systém podavačů v jedné krabici, kterou může okamžitě využít jako zásobník paliva. Tak to je skvělé. Ondro, teď řeknu jedno heslo, které vůbec nesouvisí s historií českého trampingu. Kotlíková rotace. Kotlíková rotace, ano, je to něco, na co zákazníci slyší, protože můžou dostat od státu penízky zpět na vytápění. V rámci kotlíkové dotace máme zařazen právě tady tento kotel Hercules Duo, který splňuje všechny podmínky pro to, aby zákazníci dostali od státu dotaci. A pochopitelně i další asi? Samozřejmě
i kotel Naos kondenzační a připravujeme i další produkty z našeho portfolia, jako je kotel Vulcanus, automatický kotel na pevná paliva a další automatické kotle tak, aby splnili podmínky kotlíkových dotací. Co když někdo má starý dobrý kotel a nechce si kupovat nový, umíte ho modernizovat? Pokud si zákazník nechce kupovat nový kotel a má starý kotel z našeho produktového portfolia, velmi jednoduchým zakoupením přes tabové sady mu vznikne kotel Hercules Duo, který tady můžete vidět. Tak to je opravdu vynikající. Kde si zákazníci mohou vaše výrobky prohlédnout? Zákazníci si naše výrobky mohou prohlédnout přímo v showroomu u nás v závodě v Bohumíně. Dále si naše výrobky můžou prohlídnout v podstatě po celé České republice v síti našich prodejních partnerů, jako jsou velkoobchody Ptáček, Ginger, Ramo. A dále si naše produkty můžou prohlédnout samozřejmě na našem webu, kde máme i 3D prezentaci showroomu, takže můžou vidět v podstatě live naše produkty. A vaše stránky jsou? Naše stránky jsou www.viadrus.cz. Ještě jedna věc mě zaujala, vy máte infolinku, kam mohu zavolat a musím s vámi poradit, třeba o té kotlíkové rotaci. Ano, máme zřízenou pro zákazníky infolinku na čísle 800 133 133, každý den od 7 do 15 hodin. Máme operátora, který rád a ochotně zodpoví veškeré dotazy našich zákazníků. Ondro, já velmi děkuji, že jste odpověděl na mé dotazy a přeju, ať se české značce na českém i zahraničním trhu daří. Naviděnou. Naviděnou a děkuji. Tak, tohle jsou kotle Viadrus, což je teplo vašeho domova už od roku 1888. Takže já bych ke kotli Viadrus, ke kondenzačním kotli řekl jenom tolik, že s kondenzační technikou už máme možnost se setkávat řadu let, takže kondenzační technika není žádný převrat. Ale to, co je krásné a to, co bylo pěkné na tomto kotli, bylo to, že se výrobcům podařilo udělat ho v designovém provedení, využít nejmodernějších materiálů a ten kotel prostě funguje a je pěkný. Děkuji za poslední ocenění a budeme se snažit, aby jsme získali na příštím veletrhu zase nějaké nové. Díky. Já vám budu palce, děkuji. Děkuji, prosím, tam.